Dobrý den, já jsem Pavel, Pavel Trčala, možná mě znáte, možná mě neznáte, ale to je úplně jedno. Já znám tady Pepu, Jardu, Marušku, teda vás zrovna neznám, ale to je taky jedno. Představte si, že by vláda v Londýně poslala dopis do OSN, ve kterém by žádala, aby jí posvětili, že se celé Velké Británii může oficiálně říkat Anglie. Nemyslíte si, že by to docela vytočilo například občany Skotska? A to na sever od Hadrianova valu žije 10x méně obyvatel než v Anglii. Pokud to ještě nevíte, tak přesně tohle udělala minulý týden vláda v Praze a já jako obyvatel Moravy v tom cítím porušení mých práv na sebeurčení. Myslím si, že název Czech Republic nějak funguje a není potřeba utrácet peníze za to, aby se měnil. Ale pokud by se náš stát měl jmenovat jinak, tak by se měl jmenovat Czechomoravia. Musíme si uvědomit, že na to, jak se bude našemu státu říkat v anglicky hovořícím zahraničí, máme pouze limitovaný vliv. Konec konců, přeučit Angličany a Američany, aby používali jiný název, úplně cizí a pouze marginálně důležité země, je jako po nich chtít, aby udávali vzdálenosti v kilometrech a ne v mílích. Osobně jsem žil více než 10 let ve Spojených státech a ve Spojeném království. Měl jsem to štěstí navštívit více než 120 zemí světa, tedy se vší skromností možná více než ministr zahraničí Lubomír Zaorálek, který nyní chce přejmenovat naši zemi. Téměř všude, kde jsem byl, když lidé mluvili o naší zemi, tak použili termín Čekoslovákia. Nevím jak vy, ale já jsem se narodil v Československu. A i když nejsou ani Čech, ani Slovák, vehementně mě tankuje, že nám ho tady ve Vile Tugendhat rozbili. A my Moravané jsme se k tomu ani nemohli vyjádřit, tedy o nás bez nás. Podle mě se Československo vůbec nemuselo rozpadnout a mohly v něm fungovat tři autonomní republiky, Čechy, Morava, Slovensko. Jeden můj kamarád velmi rozumně podotknul, že tatíček Masaryk udělal chybu, když nenazval nový stát Great Moravia, tedy Velká Morava. Slováci i Češi by mohli tento název akceptovat, protože mají velkomoravské kořeny stejně jako my, Moravané, uprostřed. Ale to už teď asi zpátky nevezmeme. Každopádně, když fungovalo pojmenování Čekoslovákia, i když v česky hovořící části této země žilo 2x více obyvatel než v její slovensky mluvící, proč by nemohlo fungovat pojmenování Čekomoravia? Ano, zní to pro nás neobvykle, ale Slabikově by to bylo stejně dlouhé jako Čekoslovákia a sociálně geograficky by to bylo logické k současné situaci. A bylo by to i spravedlivější než dřívější Čekoslovákia, protože počty obyvatel Čech a Moravy jsou velmi srovnatelné. Raději než vyhazovat peníze za přejmenování naší země na Čekia, by možná ministerstvo zahraničí mělo utratit pár našich společných českomoravských korun, aby se našemu státu neříkalo Čechy. Děje se tak zejména u našich sousedů v Polsku a na Slovensku. Osobně mám Poláky a Slováky velmi rád a nemám jim to tolik za zlé, protože vím, že u nich prostě není zažitý název Česko. Vytýkám to zejména Čechům, tedy obyvatelům tohoto státu, žijícím na západ od Jihlavy, protože tím mohou používat název Česko, ale nečiní tak a bez okolků nazývají náš společný českomoravský stát jednoduše Čechy. A to jak na ulici, tak v médiích. Nehlásám, že Češi jsou zlí lidé. Ani neříkám, že to dělají naschvál, ale dělají to každodenně a tím přehlížejí naši existenci. Kdysi jsme měli moravský zemský sněm. Nyní máme pouze jihomoravský kraj a ještě okleštěný. Dříve byly logicky kraje severomoravský a jihomoravský a náš kraj měl 14 okresů a 2 miliony obyvatel. Nyní má 7 okresů a polovinu lidí. Myslíte si, že bylo opravdu potřeba vytvořit kraj v každém větším okresním městě, když se nyní musí slučovat do dvojkrajů, aby mohli dostávat love z EU? Samozřejmě, pokud jste dostali nový job jako údržbář nebo uklízečka v novém kraji, tak je to pro vás výhodné. Ale vám všem ostatním řeknu jedno. Ty kraje byly založeny s jedním zásadním úmyslem. Rozbít Moravu. Musíme si uvědomit, že my Moravané jsme měli za nadvlády z Vídně mnohonásobně větší autonomii než nyní za nadvlády z Prahy. Je naprosto absurdní, že například město Moravská Třebová nebo vesnice Moravský Karlov nyní leží v českém kraji. Hranice Moravy fakticky neexistuje
a děti se o ní učí jako o něčem, co existovalo tisíc let zpátky. A proč to tak je? Je to tak proto, protože si to necháme líbit. Ne, nemusíme být moravskými nacionalisty a klást bomby v pražském metru. Já mám kamarády ve městě nad Vltavou a někteří z nich jsou Češi a nechci, aby zahynuli. Stačí jen nezapomínat, že Morava existuje, dala nám řeč, kterou nyní všichni mluvíme, a tvoří prakticky polovinu státu, v jehož názvu není o Moravě ani zmínka. Jak si akceptujeme, že se našemu moravskému jazyku říká čeština, holt jsme si přivykli, že stát, ve kterém žijeme, se jmenuje Česká republika, ale nemůžeme si nechat líbit, aby se naší moravské zemi říkalo Čechy. Takže pokud pocházíte ze země mezi Javořicí na západě a Javořinou na východě a někdo se vás v zahraničí zeptá, where are you from, prostě mu odpověste, I am from Moravia. Já to tak dělám vždycky a všude a když někdo neví, tak mu to vysvětlím. Těch pár minut konverzace vás nezabije a hned máte zajímavé téma. Název Moravia zní krásně, má tisíciletou tradici a to, že ho možná ještě všude neznají, neznamená, že bychom se za něj měli stydět. Každým vaším stykem s cizincem, dívky, prosím, neberte to doslova, naučíte jednoho dalšího člověka, že Morava existuje. Vaší konverzací na téma Moravia šíříte evangelium, které sem přinesli Cyril a Metoděj, díky nímž můžeme o tomto tématu vůbec mluvit jazykem jiným než německým. A když ve vaší přítomnosti nějaký Čech použije slovo Čechy na místo Česká republika, tak se nebojte a opravte ho. Bez boje nám vzali parlament, velkou část našeho území a my Moravané jsme nyní cizinci ve vlastní zemi. Poslední, co nám zůstalo, je název naší země. Nenecháme si líbit, aby se naší Moravě říkalo Čechy, a to jak u nás, tak v zahraničí. Viva Moravia!